Ve hře Šťastných 10 a nadstavbové Královské hře losujeme za přítomnosti notáře tato čísla. 22, 28, 65, 51, 41, 29, 45, 43, 1, 27, 25, 50, 16, 44, 60, 42, 38, 11, 21 a číslo 70. Ve hře Šance milion losujeme následujících 6 čísel. 1, 5, 6, 4, 5 a 5. Jestli jste vyhráli, zjistíte díky naší mobilní aplikaci a informace najdete i na webových stránkách Sazky saska.cz. Všem výhercům blahopřejeme.